Čau, vítejte u hry Magnia a protože jsem hrozně moc inteligentní, tak jsem si zapomněl na první úsek hry zapnout zvuk. Tudíž začínáme od nějakého 13. levelu. A jdeme na to. Tak. Máme postavit zeď. No, teda máme postavit takovou věž. Aby byla větší než je takovýhle. Aby byla větší než je tamhle ta čára, jo. Takže. No. Splněno! Sice úplně totály, ale jdeme na další level. Dáme si puzzlik nějaký. Tak, to je nějaká water gun, takže nějaká vodní pistolka. Takže budeme skládat vodní pistolku. Takže to je easy. Sakra! Na to otáčení si prostě musíte zvyknout, no, trošku. Jo, jasně, takže takhle tady je pažba. Takže takhle. Otočit. Jo, dobrý. Dobrý. Ha! Světový rekord je 14 sekund. Tak jo, tak na to asi fakt nemám. Máme další puzzlik. Oh, Aladinová lampa. Jo, ještě tam musíte hledat takovýhle ty hvězdičky tři. Tady je jedna. Ty bude někde schovaný, tady bude to třetím, ne někde. A tamhle. Aladinová lampa, takže já vím, ona je natočená takhle. Takže bych to viděl tak, že to bude takhle. Já myslím, že tak to bude. Že já jsem se podíval, jak to tam je teda. Předek je tady, to je jasný. To je jako. Ale trošku obráceně bych to mohl otočit. Tak, takhle. A, někam to zmizelo. No, tak se napoj. Tak něco dělám blbě. Já jsem zapomněl, jak to bylo postavené. Nelítej. Takže takhle to tady postavíme. Já nevím, proč to nepostojí. Tak. Jo, takhle. On je tady, a tady je ještě jedna část. No, tak už víme, kam se to snažíme, že se to snažíme narvat úplně blbě. A mezi tím ještě potřebujeme dát tady tu část. O, kam zmizela? Tak to teďka nevím, kam zmizela. Haló? Dáme na stranu to závaží, to nepotřebujeme. Tak jako někam zmizela jedna část té lampy. Mimo obrazovku někam. Tak jo, tak vám fakt moc děkuju. Já fakt nevím, kam zmizela. Někam odlítla. Tak já musím dát restart, já to nějak neudělám. Jo, ty hvězdičky jsou random prostě. Naštěstí mi to odlítlo, pardon. Už jsem myslel, že mi to odlítne někam do háje.
A tady jedna. Fajn, a tyjo, ona to dělá po každý jiný kousek. Oh. Ono to po každý udělá jiný level, jako vážně? Tyjo, tam mi někam... To není možný, jo. Aha, teď, takže ono to udělá... Fakt to dělá po každý jiný level, aha. Tak tady je hvězda, tady je hvězda. Tady je hvězda. A? Takže... Oh, světový rekord! Mám světový rekord? Tak to je dobrý, ne? Takže se podíváme sem, co tady bude. Kniha. To mě jako už děsí tady to rozstřelování těch věcí. Já jsem zapomněl, jak to bylo teda. Jako vážně, ono to je takhle spojený, tak to je easy. Jsem myslel, že to bude jako nějaký hard, ale jako když jsou takhle dveře. No, tady budou kořeny. A tady bude vršek. Jako, easy. Tak jdeme dál. Oh, maska. Satanova. No to má 5 kousků. Tak to asi nebude jen tak easy. Tak, takhle. Teď by měl ten roh fungovat a on je otočený nahoru, takhle. Tak uvidíme, jestli to půjde. Tak. Ne. Já možná blbej roh. A, čekej rohu. Ne, on má fakt ty rohy dolů vlastně, tak to jsem teda zvoral já. No dobrý. Dobrý. Jo, ty hvězdičky bych mohl taky. To třetí nevidím. Třetí nevidím, tady někde. Tak. Jo, tamhle! Všímám. Tak jívám, ne? O! Nejde vzít, tyjo. Jo, dobrý. No? Nice! Tyjo, jak to konem... A dáme váhy. Abyste viděli, co jsou to váhy, tak... Má to udělat prostě tak. Aby to... Mělo rovnováhu, že jo. Vím, že já mám pocit, že mi to... Může tady rozbít lampu? Ah. Zkusím rozbít tady tím. Tou koulí. Jo, tady hvězdičky. A kache, kačenka odlítla někam druhá je. No?
Já doufám, že ji nebudu potřebovat teda. Oh, 3D brýle. Tak. Osmdesát osm, jo? Tak, to zkusíme. Ostav se! To ne! No, za to pak nezdám, no to zase tak lehký není. Jo, dobrý, takhle to potřebuji. No hlavně si zvyknu na to ovládání. Dobrý, jak to ne. A hlavně vám to musí vydržet pár sekund na té stovce. Já jsem tu kačenku asi neměl vyhazovat. No, dát sem. Já jsem tu kačenku neměl vyhazovat. Ach jo. Vezmu ty. Ještě někde třetí a tamhle. Kačenka. Tak koula. Tam dát nejde. Easy! Kačenka to zachránila. Tak jo, tak uvidíme tady, ještě dáme. Jdem postavit věž. Už začíná přituhovat. Tady jsou ty. Když se vezmu ty hvězdičky. A zase, prostě vám to musí chvilku vydržet stát, jo. Takže... No stres. A to ovládání mě občas, to mě fakt jako občas. Ach jo. Já na to ovládání si právě nějak nemůžu zvyknout, jo, i když... Jo, dobrý. Ne, já to nechci takhle otáčet. Dobrý. O, tak to jsem teda trošku málem přišel o celou věž. Ne. To zkusíme. Já mám takový blbý pocit, že jsem to začíná trošku bortit. No, super. Opět, architekt. A věžička a máme to. Máme to. Je to tam! Yes. Tak dáme ještě poslední věž. Na závěr. Tak jo. Můžeme to úplně celý odfláknout pěkně. Tam to jak tam drží, to není možný. Tak už ne. Ach jo, ach jo, ach jo. Zkusíme to takhle úplně odfláknout. Tak. Stačí, aby nám to drželo na tu... Vydrž! Vydrž! Yes.
Tak tady teďkon jsem to takhle ani nechtěl, ale dobrý. Yes. Tak já si myslím, že na ukázku to bohatě stačilo. Díky vám za shlednutí a hrozně si myslím vyzkoušejte tuhle tu hru. Protože to je fakt zajímavý, že to není prostě jenom o tom skládání, ale jsou tam různý mody. Díky vám za shlednutí a zatím čau.